Dobrý den. Chtěl bych vám dneska představit trošku jiný typ her, než možná, kdo se nezajímáte o hry, tak si je představujete možná nějak takhle. Po případě takhle v novějším kabátě. To jsou nějaký 3D střílečky na opačném pólu spektra her, který mě, nebo další takový extrém, který mě vlastně nezajímá, jsou obdoby výherních automatů. A to jsou hry na Facebooku, jako je Farmville, který jsou poměrně dost návykový, ale přitom vlastně ta hra není moc zajímavá, je to pro cvičený opice. A já bych se chtěl zaměřit na tom, někde mezi tady těma extrémama se nachází spousta typů her a jeden z nich jsou hry nezávislý. A to jsou hry, které vytváříme i my v našem studiu a jedná se o hry, které dělají partičky nadšenců v podstatě bez nějaké vize, že na tom vydělají, bez rozpočtu a typicky to dělá 1 až třeba 10 lidí dohromady, takže malinký partičky úplně doma na koleně. A pro mě jsou ty hry zajímavé tím, že aby se taková nezávislá hra prosadila, tak musí být nějak originální, nějak zajímavá, nějak vybočovat toho mainstreamu, těch sebe se opakujících 3D akcí a těchto facebookových záležitostí. Takže to jsem asi chtěl říct. No. Já bych vám rád představil několik takových nezávislých her a na těch vám vlastně ukážu, proč mě to baví. A udělejte si obrázek sami, nemá asi smysl, abych to nějak příliš obkecával, co je na nich skvělýho. Začnu jednou peckou. Hra Machinarium od českého studia Amanita Design. Je to taková 2D adventura o robotkovi, který se snaží zachránit svoji robotí kamarádku a zažívá různá dobrodružství a my jako hráči musíme pomoct překonat spoustu obtížných úkolů a vyřešit různý hlavolamy a tak podobně. Je to dělaný ploškovou animací, všechno pozadí jsou kreslený ručně tužkou na papír, takže je to takový oldschoolový přístup, je v podstatě jakoby v tradiční plošková animace, ale je to celý interaktivní. Tak to je jako vlastně náš takový způsob, jak ty hry děláme. Ale samozřejmě se dají dělat úplně roztodivně a různě. A tak vám ukážu pár dalších, které já považuji za zajímavý a dobrý. Taková typická nezávislá hra je World of Goo, která... Je to hra v podstatě jednoduchá, založená na fyzice z takových malých kuliček, jakési podivné asfaltovité hmoty. Musíme vyrábět prapodivné konstrukce a překonávat překážky. Je to výborně zpracovaná hra, velká zábava, myslím, že i pro lidi, kteří v životě hry nehráli. Ale pro mě je zajímavá především tím, jak vznikla. Vytvořila i skupina 2D Boy, což jsou tihleti dva kluci ze San Franciska, Ron Carmel a Kyle Gebler, kteří prošli fakt takovým typickým příběhem nezávislého vývojáře. Oba pracovali v obří herní firmě Electronic Arts, myslím. A tam je to strašně štvalo být součástí obrovské fabriky na hry, kde nemůžou vůbec nic změnit. Tak dali výpověď, prodali všechno, co měli a 2 roky pracovali na vlastní hře úplně s nadšením, s láskou, vůbec nevěděli, jak to dopadne. A podařilo se jim udělat skvělou hru, která se neuvěřitelně prosadila. Vydělali balík peněz a stali se vzorem pro spousty dalších herních studií malinkých na celém světě. A kromě toho od té doby strašně udělali velký kus práce pro tu indie komunitu. Sdíleli veškeré své zkušenosti a informace a založili mailing list nezávislých vývojářů a my jim vděčíme za mnohý, takže tady zmiňuji, myslím si, že jednou budou slavní. Nebo už jsou. Toto je hra Minecraft, kterou ukazuju proto, že na tom chci demonstrovat, že i vlastně úplně jednoduchá myšlenka se může prosadit ve světový megahit. To se stalo této hře. Vytvořili jeden jediný člověk, švédský vývojář, který si říká Notch. A ta hra je vytvořená, nebo spočívá v tom, že můžeme kutat materiál a stavět z něho v podstatě cokoliv. Je to takový interaktivní Lego, nebo interaktivní, virtuální Lego jsem chtěl říct. A ta grafika je úplně takováhle jako primitivní, všechno se skládá z takových bloků a vůbec by člověk neřekl, že se z takovéhle hry může stát nějaký hit. Ale stal se, do dneška vlastně ta hra ještě nevyšla v plné verzi, prodává se zatím beta verze a během jednoho roku se jí prodalo asi 4 miliony kusů. Ten člověk vydělal kolem 50 milionů $, vůbec neví, co s tím má dělat. A je to fajn týpek, takže myslím, že si poradí, ale tady je vidět, co všechno tam jde vyrobit. A pro mě je ta hra pozitivní a naplňuje mě optimismem z toho důvodu, že je to vyloženě kreativní hra, která vyžaduje od hráče kreativní přístup, jinak je to o ničem. Tam se prostě nestřílí, tam o nic moc nejde, v podstatě jde o to, že si s tím musíte hrát, stavět tam nějaké pěkné věci, jinak vás to bavit nebude. A i přesto se z toho stal takovýhle hit. Další hru, kterou vám chci představit, je hra FES. To je taková pixelovatá 2D skákačka, která vlastně odkazuje tak jako nostalgicky na staré 8-bitové hry. Veze se tady na té vlně té nostalgie, to, jak je to v hudbě, tak je to i v hrách. Ale tahle ta hra to rozšiřuje ten vlastně oldschoolový styl o třetí dimenzi, protože hrajeme tu hru pořád ve 2D, ale kdykoliv ta postavička, která se jmenuje Gomez, může vstoupit do 3D prostoru a ten svůj svět, který je dvojrozměrný, si otočit o 90 stupňů takhle v té třetí dimenzi a tím se ten svět úplně změní a může pokračovat dál za jiných podmínek. A zajímavé na tom je to, že ten její tvůrce, kanadský programátor Phil Fish, vymyslel tenhle nápad a myslel si, že prostě na to přišel a má skvělou hru hotovou, ale pak zjistil, že vymyslet ještě ty levely, dodizajnovat je do konce a vytvořit z toho perfektní hru, že ještě fakt spousta práce, takže teď teprve tu hru dokončuje a už na tom pracuje 5 let, ale myslím si, že to bude docela jako pecka, protože už se na to těší celá herní komunita, která mezi tím vznikla, protože on o tom informuje, o tom, jak postupuje. Toto je další hra, taková v tom pixelovatém stylu, ale myslím, že atmosféru a grafiku posouvá úplně jinam. Musí se tahle hra zažít i s hudbou, tady z těch obrázků to úplně nevyzní. Jmenuje se to Sword and Sorcery EP od kanadského studia Super Brothers. To je v podstatě klasická adventura, ale skvěle použitou hudbou, atmosférou, humornými dialogy a v podstatě nemá moc smysl, abych k ní říkal něco víc. Je tam skvělá zkratka v té pixelové animaci, která nutí hráče si domýšlet detaily, což výborně funguje zrovna u téhle hry. A vytváří prostě geniální dojem. No. A další pro mě naprosto zásadní nezávislá hra je Limbo od dánského studia Playdead. Je to taková hororová, dvojrozměrná, vlastně taky skákačka se dá říct, ale je tam hodně puzzlů a pracuje výborně s atmosférou, se zvuky a je dotažená úplně po všech stránkách a má úplně ideální délku pro hru, jakou si představu pro dospělého člověka, který pracuje a nemá čas hrát, prostě strávit nějaké hry 100 hodin svého času. Tahle hra se dá dohrát zhruba za 5 hodin, to znamená za 3 večery. No, to je podle mě ideální délka. Takže můžete vyměnit 3 díly seriálu Ordinace v růžové zahradě za tuto hru. Toto je trošku jiný přístup k hernímu designu. To je hra, která se jmenuje The Graveyard od holandského studia Tale of Tales. To jsou dva manželé, kteří se snaží přistupovat k hernímu designu trošku konceptuálněji. Nejde jim ani tak o to, aby se hráč nějak jako zabavil, spíš chcou něco sdělovat, nějaký poselství, nebo prostě do toho vkládají jakýsi umělecký ambice. Tahle hra je vytvořená v engineu Unity, v 3D engineu, ve kterém většinou vznikají nějaké akční hry nebo skákací, nebo prostě typické hry. Ale oni tady vytvořili hru o babičce, která kulhá, chodí neskutečně pomalu a nemá vůbec žádný kulomety ani raketomety, což nádherně kontrastuje s většinou takových 3D akcí. A hráč, který se k tomu dostane, tak ho hned překvapí, že to ovládání je vlastně úplně přesně stejný jako u toho Dooma nebo Quakea, ale jde strašně pomalu po tom hřbitově. Nemůže tam vůbec nic rozbít, ani nikoho zabít. A uvědomí si možná někdo nějaký věci. Nebudu to nějak předjímat. A další hra, která ještě teda nevyšla, chystá se k vydání a zajímá mě, je hra Journey od studia thatgamecompany amerického. Je to 3D hra o putování pouští. Nevím, neznám tu hru úplně detailně, ještě jsem neměl možnost jí hrát, jenom jsem viděl videa a slyšel jsem o ní. Ale zajímá mě ze dvou důvodů. Jednak se mně strašně líbí ta výtvarná stylizace. Je to malý studio, takže tam není možný, aby malý studio dosáhlo prostě dokonalých efektů a dokonalé grafiky, realistické, jako můžeme vidět v některých současných velkých hrách. A takže oni zvolili prostě tu správnou míru stylizace, kdy je to minimalistický a zároveň nám tam nic nechybí, žádná informace. Je to prostě, myslím, že to skvěle funguje. A ta hra je o tom, že putujeme pouští o nějaké samotě, která se poušti panuje, prázdnota a tak dále. Ale zároveň je tam uplatněný podle mě docela revoluční systém multiplayeru, že v té hře, kterou hrajeme v podstatě jako single player, to znamená sami, tak najednou po několika, nevím, možná i hodinách putování v osamění potkáme jinou postavu, kterou ale neovládá počítač, ale nějaký jiný reálný hráč někde na druhém konci světa třeba. Ta hra nás nějak sama spojí s nějakým asi náhodně vybraným člověkem, nevím, jak to funguje. A v té hře nemůžeme mluvit nebo nějak si psát, takže tam dochází k nějaké komunikaci jenom takové nonverbální, že tam kolem sebe ty postavy můžou tančit, umí dělat různé pohyby, takže můžou pak putovat spolu nebo nemusí. Je to, v tomhle mě to přijde jako zajímavý, že tam prostě potkáte někoho. Bylo by to na delší povídání. No a na závěr ještě si přihřeju polívčičku s dalšíma projektama, který chystá naše studio. Toto je hra Botanicula, kterou chystáme k vydání na příští jaro a dělá ji můj kolega animátor Jára Plachý, nejmladší člen našeho týmu. Je to hra zaměřená nejen na hráče, ale pro nás je úkol naučit nebo přitáhnout ke hrám i nehráče nebo lidi, kteří se těch her bojí nebo mají pocit, že neumí hrát nebo je to nezajímá. Tak tahle hra je taková veselá, jednoduchá, založená na humoru, na vtipných animacích, kterých je tam spousta a hudbu dělá skupina 2, která k tomu výborně sedí. A taky chystáme pokračování naší série Samorost 3. To jsme začali teprve nedávno, takže vám tady ukážu v premiéře pár obrázků, vlastně jenom 3. A už vás nebudu dál zdržovat. Tady čas mě odtíká. Stihl jsem to, myslím, výborně. Děkuji.